Jednoho chladného únorového dne zasáhne Itálii výpadek elektřiny. A nejen tam. Celá Evropa se zahalí do tmy. Bývalý hacker Piero Manzano objeví možnou příčinu. Situace v ulicích se stává stále více dramatičtější. Den po dní se civilizace hroutí jako domeček z karet. Knižní událost podzimu. Více než 2 miliony prodaných výtisků. Mark Ellsberg a jeho bestseller Blackout. Konečně v České republice.